Jmenuji se Vratislav Kulhánek a jsem životní optimista. Umím řídit nejenom auto, ale i velké podniky. Šéfoval jsem ladopolstavskou Škodovku a byl u znovuzrození značky Tatra. Rád bych vám jako kandidát za Občanskou demokratickou alianci představil zemi, které by mi bylo ctí být prezidentem. Zažil jsem ranní vstávání na směny. Proto bych chtěl vrátit úctu práci a řemeslu, úctu poctivým i pracovitým lidem, že Česká republika rozhodně není žádná montovna Evropy. Já ho podporuji, protože i přesto se dokázal, tak je pokornej. Je s tím sranda, je to fajn chlap. Pojďme do toho a nebudem se za něj stydět, bude to paráda mít takovýho prezidenta. Je taková osobnost, že jeho si dokážu jednoznačně představit jako pana prezidenta. Jestli má být někdo prezidentem novým, tak rozhodně by to měl být Vráťa Kulhánek. Jsem Vratislav Kulhánek a rozhodně chci pracovat pro vás a naši zem.